No já strašně rád dělám venku, akorát, že bych teda potřeboval žít v nějaký jiný zemi, kde je příhodnější klima, abych mohl dělat venku díl, jo. Já jsem tím i začínal, že jsem vlastně dělal sochy ze dřeva, hlavně kvůli tomu, že to je hodně dostupný materiál a naučil jsem se s tím pracovat, takže mám to rád. Mám to rád a dá se z toho udělat i jako hodně velká věc, takže docela schůdně, jo. Takže výsledek je pak, že je monumentální. Že? Nejideálnější je dub. Dub je opravdu nádherný dřevo, který samozřejmě ve stavu, kdy to přivezou, tak je to mokrý a do toho mokrého dubu se krásně pracuje. S tím, že pak, až se odhalí, vlastně ta, když se pracuje na té soše a přeřežou se vlastně ty léta a tak dále, tak ono to velice rychle vyschne pak a někde to praskne, ale to mi nevadí, protože to je dřevo a to může prasknout. Jo, mě praskliny na soše nevadí, naopak. Přátelé, nacházíme se v galerii České plastiky, nyní galerie Art Pro, kde vystavuji převážně tentokrát zcela nové plastiky a mimořádně i několik nových velkoformátových i menší formáty, teda tady mám obrazu. Takže například zde nová plastika keramická s názvem Stará hračka. Nyní jsem se začal zabývat trochu taky litinou, takže, což je krásný materiál. Takže tady nová plastika amorfoid z litiny. Jo, slušivá. Pozor, pozor, pozor! Já to tušil, že to tak dopadne. Mělo by tam být co nejvíce přátel, samozřejmě. A měla by ta vernisáž v podstatě být začátkem jakéhosi skvělého večírku s přáteli, který jindy vidíš velice zřídka a kteří přišli třeba na tuto vernisáž. Tak si to představuju, že by to mohlo být příjemný.
speciální příležitosti. Čau, nevíště. To je... Tište se! Autora samotného, myslím, netřeba představovat. A dovolte, abych předala slovo Stefanovi a... Já vám děkuji za udělené slovo a samozřejmě vám všem děkuji, přátelé, že jste přišli v tak hojném počtu. Protože poslední dobu mívám trošku obavy, že už to nikoho nezajímá, že jo? Nicméně, jako i přes ty pochybnosti, který, s kterýma stále jako nějak zápasím, tak vždycky ta vášeň k tomu výtvarnému umění zvítězí, protože to samozřejmě miluju a nedá se nic dělat, musím to dělat. Milí přátelé, dovolte, abych vás pozval na svou výstavu v galerii Art Pro v Revoluční ulici v Praze 1. Kde vystavují od 7. května zcela nové plastiky převážně a vzácně tentokrát i několik obrazů.